Strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, kolik společných bodů mají dané polopřímky. Správnou možnost označte křížkem tak úkol A. Vyhledat polopřímku MN a polopřímku LK a vyznačit, kolik mají společných bodů. Hm. Já si na to nejdřív vemu pastelku a vyznačím si to. Takže polopřímka MN. Tak, MN. A teďka si vezmu jinou pastelku L. K. No, tak tyhle ty dvě polopřímky nemají vůbec nic společného. Nula bodu společných. Tak, jdeme dál. Polopřímka PO. takže počáteční bod v P a nasměrovaná přes bod O. A teďka polopřímka PR. Tak a tady vidím, že mají ty polopřímky tenhle ten jeden společný bod a to bych ještě dokázal nazvat, že tohle to jsou polopřímky opačné. Tak fajn, řešení. Uhum, mám to dobře a jdu pokračovat dál. A tady už to zkusím bez barviček, jestli si to dokážu trošku představit. Takže polopřímka ST, počáteční bod a běží tímto směrem. Polopřímka UV, ale tady tudy běžela i polopřímka ST, takže tady odtud mají společné body, takže více bodů. Tak a tady polopřímka AB, a přes B. A polopřímka C, D. Takže vlastně od A do C mají také společné body. Představil jsem si to správně? Aha, představil. Takže teďka jsme si procvičili polopřímky a jejich společné body.